Carroll někdy je úplně nonsensový a někdy najednou dává mnohem víc smyslu, než bychom očekávali a ty překladatelé tím nachytá. A krásným příkladem toho je ve druhém dílu Alenky to, jakým způsobem on tam použil šachy, šachovou hru, protože on vlastně na začátek toho druhého dílu umístil tak jako docela nenápadně šachový diagram, jak vždycky bývaly a ještě dodnes vycházejí v novinách šachové úlohy, takže tam jsou prostě nějak namalováno, jak stojí na začátku té úlohy figurky toho zadání a pak je tam pod tím je zadané, co má ten hráč jakoby splnit za úkol, třeba bílý dáma čtvrtým tahem nebo něco podobného. A tohle to přesně tam udělal, namaloval postavení figurek a napsal Alenka bílý pěšec stáhne a dáma 11. tahem, tuším. Člověk, když to čte tak si povrchně a moc se nad tím nezamýšlí, no tak si říká, to je takový další Carrollův vtípek, dal tam prostě šachovou partii a jde dál. Ale vlastně teprve, když se nad tím zamyslí podrobněji, tak si pak všimne toho, že ve skutečnosti on si s tím velmi vyhrál, doplnil taky řešení, což tak už v těch novinách úplně nebývá, to tam obvykle vyjde až druhý den nebo za pár dní. Tak on tam rovnou napsal, jak se to řeší. Když si šachista tu partii zkusí přehrát, tak si asi bude trhat vlasy, protože ona nedrží úplně pravidla šachu. Ty figurky táhnou všechny tak, jak mají a on tam potom od, myslím, druhého vydání doplnil k tomu komentář, jakože mu to někteří vyčítali, takže tady hlásí, že všechny ty tahy jsou korektní, jenom že holce tak úplně nedodržuje správné střídání stran a tak dále. Ale to vlastně není úplně podstatné, ostatně o tom bylo napsaných rozborů z hlediska šachového spousta a v podstatě zjednodušeně řečeno asi nejlepší postřeh, který k tomu byl, je prostě ten, že je to krásný záznam toho, jak to vypadá, když se dítě učí hrát šachy. Když dospělý učí někoho hrát šachy, tak taky se realizují jenom ty tahy, které jsou potřebné z hlediska toho konkrétního výkladu a klidně se tam pomine třeba, jako, protože to se tomu taky tam najdou případy, kdy třeba někdo mohl dát mat a nedal, což se považoval za velkou chybu. Šachová úloha by vůbec byla nekorektní, když se dá dát mat dřív než tím 11. tahem, to by byla vážná závada v takzvaném kompozičním šachu, ale tady o to vůbec nejde. Podstatné je, že on prostě si takhle pohrál a ten text té knížky potom úplně podrobně sleduje ty pohyby, které se odehrávají na té šachovnici, když si přehráváte to jeho zadání. On to potom ještě zdůraznil tím, že v každém místě, kde ta Alenka, protože on tam na začátku tomu předchází tedy scéna, kdy Alenka se výslovně dozvídá, že může být pěšcem bílé královny, na konkrétním políčku vstupuje do té situace a potom postupuje políčko po políčku až na 8. řadu a tím se mění zcela podle šachových pravidel v královnu a tam skutečně v tu chvíli následuje scéna korunovace a po celou tu dobu, když ta Alenka postupuje to políčko po políčku, tak se vedlení na tom vedlejším políčku v té šachové partii objevují ty postavy, se kterými skutečně v té knížce mluví. Ve chvíli, kdy stoupí na to 8. políčko, tak najednou ucítí nečekaně něco těžkého na hlavě, sáhne si tam a ona je to královská koruna, protože na 8. políčku se mění pěšec v dámu. A skutečně ta partie končí matem, který se tam regulérně v té partii připraví a vlastně všechno to krásně koresponduje s tou šachovou úlohou a s tím jejím řešením, jak ho tam Carroll načrtl. A to je věc, která představuje problém pro překladatele. Zkoumalovi sice otiskli ten šachový diagram, ten popis té partie přeložili, což taky vyžaduje překlad, protože Carroll používal starší typ šachové notace, který dneska už by byl úplně nesrozumitelný. Ale do dneska se v anglosaském světě někdy používá. Teď už většinově taky přešli na ten náš běžný A2, jo, nebo vlastně E2, E4, ten algebraický způsob. Překladatel vlastně se musí vyrovnat s rozdílem ve způsobu zápisu té šachové partie. My prostě používáme algebraickou notaci, oni takzvanou popisnou notaci, která je na první pohled pro nás poměrně nesrozumitelná, ale je to čistě technická věc, takže to ti zkoumalovi zcela správně jako zjistili, jak to je, převedli to na tu naši notaci a s tím by nebyl žádný problém, ale on tam potom Carroll dělá to, že pokaždé, když ta Alenka
přechází na další políčko, tak jednak to někdy přímo v tom textu zmiňuje, jako třeba přeskočila potůček a ocitla se na dalším políčku, ale někdy ani ne a jenom to naznačuje grafickým předělem, takovou řádkou třeba hvězdíček nebo něčeho podobného, nějakým prostě typografickým znakem. A ty opravdu odpovídají přesně tomu místu, kde se Alenka posunula o čtvereček dál. A to v těch českých vydáních nebylo vždycky dodrženo. V tom vydání od roku 83 se stala taková nehoda, že ta Markéta Prachatická, která udělala k tomu krásné ilustrace, tak oni zadali, aby taky ten diagram šachový překreslila, že tam nechtějí otisknout jenom ten obyčejný novinový šachový diagram, ale ona ho prostě přemalovala, dneska bychom řekli ve 3D, prostě pohled na tu šachovnici, včetně toho, jak ty figurky stojí, jenomže tam zapomněla namalovat oba dva krále. Takže vznikla šachová partie, která od samého základu nedává vůbec smysl, protože šachy bez králů se nedají hrát. Na konci mat není mat, když není ho komu dát. Kdyby náhodou někdo v tom konkrétním vydání nebo v té řadě vydání s ilustracemi Markéty Prachatické si chtěl tu partii přehrát a vyšel z té pozice tak, jak tam je namalovaná, tak by se prostě musel opravdu jenom říct, že to je vyloženě jenom na schvál autorů, který vůbec žádný smysl nedává. Je to zase jenom další ukázka toho, že překladatel překládá i věci, které vlastně vůbec nemají povahu textu a musí si s nimi nějak poradit a musí pohlídat, aby ten celek toho díla na konci fungoval a byl prostě ekvivalentem toho originálu v co největší možné míře. A to se tedy u těch českých překladů z řady důvodů mnohdy nepodařilo.